palmy, kam až oko dohlédne. Máme před sebou stále stejnou krajinu o rozloze milionů hektarů. Tohle je nová tvář Indonésie. Na souostroví je palma vysazována na každičkém kousku volné půdy. Olej z jejich plodů je totiž novým zeleným zlatem Asie. Využívá se ve stravování, do čistících prostředků a v kosmetice. A proto se vyváží do celého světa. Od té doby, co je součástí biznisu s biopalivy, jeho cena neustále stoupá. Pěstování palmy olejnice ale vůbec není bio. Systematické odlesňování a záměrné požáry ničí původní lesy, ve kterých žijí ohrožené a vzácné druhy zvířat. Největší obětí je orangutan. Loví ho lidé, ohrožují lesní požáry a pokud bude palmový olej i nadále pohlcovat jeho domov, je tento velký lidoop odsouzen k rychlému vyhubení. Indonésie zkáza kvůli palmovému oleji. Všechno začíná kácením velkých stromů. Vzácné dřeviny stromů meranty nebo ramin jsou nejvýnosnější. Toto červené dřevo skončí v našich domech jako zahradní stůl nebo desky na podlaze. Méně vzácné dřevo bude v továrnách zpracováno na papírovou hmotu. Tvář krajiny se změní během několika hodin. Vzrostlý les se zmizí po nájezdu buldozeru a rypadel. Je to nezvratný zásah do biodiverzity. V roce 2009 byla míra odlesňování v Indonésii nejvyšší na světě. Každých 15 vteřin zmizí prales o rozloze fotbalového hřiště. Oheň má za úkol vyčistit to, co z lesa zbude. Záměrně zakládané ohně v suchých obdobích přerůstají v ohromné požáry, které likvidují lesy a rašeliniště po několik týdnů. Rozsáhlým vypalováním vzniká tolik oxidu uhličitého, že se Indonésie stala třetím největším producentem skleníkových plynů na planetě. Hned za Čínou a Spojenými státy. Oheň za sebou na mnoha kilometrech čtverečních zanechává bezútěšnou zemi, krajinu jako po válce. Prostor je vymýcený pro Elais guineensis, což je latinský název olejné palmy, tedy olejnice guinejské. Tento druh původně z tropické Afriky se v Asii intenzivně pěstuje již 30 let. Olejnice guinejská se snadno vysazuje, roste sama a plodí již od třetího roku. Minimální investice s maximální výnosností. Sumatra, Borneo, Nová Guinea. Ať už jsme na kterémkoliv větším indonéském ostrově, všude, kam až oko dohlédne, jsou palmové plantáže. Indonésie již palmou osázela 10 milionů hektarů a doufá, že tuto plochu do roku 2020 zdvojnásobí. Emanuela Grundmanová je specialistka na velké primáty. Žila 2 roky v Indonésii, aby pracovala na své disertaci a na souostroví se pravidelně vrací. Při každé cestě musí bezmocně konstatovat, že se plantáže rozšiřují. Tady byl před několika lety bohatý, hustý les plný zvířat. Když jste do něj vstoupili, cítili jste se jako v ohromné katedrále. Tady na pařezu vidíme, co se stalo. Les byl vykácen a následně vypálen, aby bylo možné získat další palmový olej, který dnes najdeme ve všem. Od kosmetiky, po čistící prostředky, přes čokoládu, pizzu a pochopitelně biopaliva. Nejde o žádnou záhadu. Abyste mohli vydělávat, potřebujete miliony hektarů olejnice guinejské. Z palmových plantáží, které jsme navštívili, zmizela veškerá fauna. Nejsou tu žádní ptáci, žádné opice a na zemi divoké rostliny nenajdete. Vegetace je obzvláště citlivá a křehká.
Těžko se této nové plodině přizpůsobuje. Podívejte se na zem. Nezbylo tam vůbec nic. Jenom spáleniště a písek. Nic víc. Problém je, že se tyto kultivace budou postřikovat pesticidy a hnojit. Palmy vyrostou a budou plodit 10 až 20 let. To je zhruba jejich životnost. Jakmile odumřou, zbude tady pustá planina zcela neúrodná. Poroste tu pár rostlinek, jak to vidíte tady. To jsou dramatické následky těchto monokultur. Není nic, co by po nich zůstalo, co by je následně nahradilo. Zbudou jen sterilní pláně, jedna vedle druhé. Pokud bychom jednoho dne chtěli získat prales zpět, trvalo by to dlouhá staletí a navíc to není jisté. Po cestě potkáváme cisterny, které převážejí palmový olej do místních přístavů. V blízkosti nových plantáží se budují nové rafinérie. Proud kamionů s palmovými plody je nekonečný. I přes opakované žádosti o návštěvu rafinérií nám žádná nebyla povolena. Zvenčí natáčíme továrnu cisterny Pece. V této továrně jsou plody lisovány za tepla. Ze 100 kg plodů se získá asi 22 kg oleje. Z plodu palmy se zužitkuje všechno. Pokrutiny budou po vytažení z pece prodány jako krmivo pro dobytek. Dva největší producenti, Indonésie a Malajsie, zaznamenali od roku 1995 vzrůst poptávky o 8%. Za jeden rok se cena zdvojnásobila, což přináší mimořádné zisky. Silné společnosti v Jakartě krizi nepocítily a chtějí ještě víc. Jejich cílem je zdvojnásobit produkci do 10 let. K tomu je třeba bez přestání mítit lesy na nových územích. Producenti nezastaví ani soukromé pozemky. Neváhají vyhnat obyvatele násilím. Právě to se stalo rodině Nurbajtijových. Tito Dajakové přišli o všechno, o zahradu, o dům, s obtížemi našli novou střechu nad hlavou. Tento pozemek mi darovala moje matka, byl úrodný, měli jsme duriany, jackfruity, rambutany, manga. Měla jsem hezký pozemek, který se jim líbil. Ale já jsem jim ho nechtěla dát. Tak mi šéf plantáží nabídl finanční náhradu. Zaplatili vám? Nikdy. Všechno si vzali a nikdy za to nezaplatili. Vzali vám i váš dům? Ano. Vyhnali mě násilím. Přišla jsem tedy sem. Vyhnali vás? Ano. Dříve jsme mohli využívat plody lesa, prodávat na trhu léčivé kořeny. Já jsem chudá. Nemám prostředky, abych pěstovala palmy. Rodina Nurbajtijových pohodlně vyžila z prodeje lesních plodů. Palmy jim sebrali hlavní zdroje jejich obživy. Rozsáhlé plantáže systematicky zabírají země předků. Dajakové z Tury na ostrově Kalimantan také přišli o všechno. Jejich území obsadili palmy. Jako vzpomínku na svůj zmizelý les symbolicky vysazují uprostřed palmové plantáže výhonky kaučukovníku. Nicotný protest proti mocným z Jakarty. Korupce je v těchto zemích všudy přítomná. Guvernéři provincií bývají, tak jako tomu je tady v Tuře, zároveň producenty palmového oleje. Jak se vůbec dá protestovat, když odlesňování dotují Mezinárodní měnový fond i Světová banka a podporuje indonéský stát, který sem bez váhání posílá pracovní síly z Jávy a Sumatry?
Vesničané se pouštějí do pěstování palem, protože jsou přesvědčeni, že tak snadno vydělají peníze. Stovky drobných výrobců odkoupili pozemky od státu. Losso se spolu se svou rodinou také pustil do této produkce, neboť se jevila mnohem výnosnější a upustil od pěstování ovoce a zeleniny. Dříve tady byl prales. V roce 1999 jsme od státu koupili pozemek a začali ho po částech odlesňovat. Postupně jsme ho osázeli. Stejně jsme to udělali na ostatních pozemcích. Pracovali jsme opravdu hodně. Byla to tvrdá práce. Chtěli jsme, aby to vypadalo krásně. Palmy jsme zarovnali a nechali mezi nimi volné místo, aby měli prostor k růstu. Losso byl přesvědčený, že zisk bude velký. Aby si mohl koupit pozemek a pěstovat palmy, zadlužil se. Dnes už bohužel mluví jinak. Jakmile se sníží ceny, dotkne se to nejvíce drobných výrobců. Ve spojení se světovou krizí jsou aktivity už měsíc utlumené a nejvíce tím trpí subdodavatelé, jako je Losso. Družstvo plantáží nás školí, prodává nám vybavení a určuje kvóty, které se musí každý den dodržet. Odnože prodáváme za ceny, které nám vnutí. S krizí mají v posledních měsících strach z nadprodukce a tak od nás kupují palmy mnohem levněji, než bylo původně domluveno. V současné době je trh velmi nestabilní a to se odráží i v ceně palmy. Normálně bychom teď měli mít dobrou práci, dobrý plat a levné stromky, ale jsme v pasti, protože musíme splácet. Na spodní příčce sociálního žebříčku jsou sběrači, kteří nikdy neprofitují ze zisku majitelů. Vstoupili jsme na jednu z ohromných plantáží společnosti PT Smart. United Plantation nebo Sinarmas. Plody palem v tomto rozsáhlém labirintu sbírají 7 dní v týdnu. Podle OSN se tyto palmové plantáže permanentně vysmívají právům odborů. Pracovní podmínky se mnohdy blíží modernímu otroctví. Tento tým vydělá 0,5 eura za nasbíranou tunu. Měsíční plat za tuto fyzicky náročnou práci tak činí 40 euro. Začínáme velmi brzy ráno. Když přijede nakladák, nakládají se palmové plody. Každé ráno jich musíme nasbírat 5 až 8 tun. Teď tu máme 6 tun. Jak kdy? Ani chráněné druhy už nejsou v bezpečí. V okolí národního parku Tanjung Puting ovládla olejnice gvinejská nárazníková pásma, která chránila přístupy do parku. Plantáže vytlačují prales stále víc a víc. V současnosti je ohrožena samotná existence této rezervace. Opravdové poklady Bornea konečně objevujeme, až když prostupujeme hlouběji do hustého pralesa. Vítají nás kahauové. Vysoko ve větvích nás sleduje gibon a o chvíli později konečně objevujeme první orangutany.
Tisíce dřevin a rostlin, stovky ptáků a savců tu spolu žijí v harmonii. Čečep Munanžat se podílí na záchranném programu orangutanů, který zřídila Mezinárodní nadace pro ochranu orangutanů. V blízkosti kempu žije asi 15 jedinců a sdílejí tak společný prostor se členy nadace. Čečep nás provází kanály, které protékají parkem. Od loňského podzimu je velmi znepokojený. Vláda provincie hodlá postavit přístav a změnit statut části pralesa, aby mohl být následně využit k osázení olejnicemi gvinejskými. This national park in every use. Orangutani jsou od roku 1977 uvnitř parku chráněni zákonem. Park zaujímá celé toto území. Už jsme ztratili tenhle kousek a oni se dál snaží ukousnout tento okraj a také tuhle část. Proto chtějí, aby bylo toto území vyškrtnuto z národního parku. Tato zóna je obzvláště vhodná pro obydlí orangutanů. Snažíme se bojovat. Hledáte pomoc? Samozřejmě. Potřebujeme pomoc od všech. Pokud chceme zachránit orangutany, musíme uchránit národní park. Když se orangutan ocitne bez pralesa, vydává se hledat potravu mezi vysazené palmy. Bez plodů a rostlin má hlad. Ve stresu už neví, kam jít. Marně hledá stromy svého ztraceného pralesa. Pro dělníky plantáží atrakce. Pro zvíře naprosté ponížení. Tato setkání s člověkem pro orangutana často nedopadají dobře. Spoutaný, postřelený, často na následky takového týrání umírá. Na Borneu jich takto každý rok zahynou až 3000. Na Sumatře zbývá pouhých 7 tisíc orangutanů. Odhaduje se 50 až 60 tisíc jedinců na Borneu. Ale při současné míře odlesňování jsou takové statistiky příliš optimistické. Podle Emanuely Grunmanové znamená ochrana orangutana záchranu celého lesního ekosystému. Říká se mu i lesní zahradník. Je základním pojítkem mezi živočišnými a rostlinnými druhy. Živí se plody, ale nedokáže strávit jejich jádra. Jeho trus pak obsahuje semena, která tak roztrušuje po celém lese. Role orangutana je o to důležitější, že se během dne při hledání plodů, kůry a listí hodně přemisťuje. Orangutan je poutník, který roznáší semena na všechny strany. Občas semínko zapadne na mítině, kde je málo světla. Začne růst strom a les se tak obnovuje. Olejnice guinejská pohlcuje národní park Tadjung Puting, který se tak čím dál více zmenšuje. Tady je dobře vidět, jak se celý tento ekologický komplex postupně bortí.
Až prales zanikne, nebo ho zbude jenom malá část, zmizí i orangutan a zuborožec. Zmizí také veverky a jiné druhy. Obzvláště pak hmyz. Hmyz sice semena nerozptyluje, za to hraje významnou roli při opylování. Bez hmyzu a většiny brouků nebude, kdo by opyloval stromy. A tak nebudou ani žádné plody. Čím více se bude palma rozpínat, tím víc se bude tato rovnováha hroutit. V souvislosti s tím se naruší i klimatická rovnováha a způsob života místní populace povede ke zkáze. V současném tempu práce motorových pil a buldozerů bude olejnice brzy jedinou rostlinou na ostrově Borneo. Vědci odhadují, že k tomu dojde v roce 2022. 2022, to je jako zítra. A pokud se pekelný stroj odlesňování nezastaví, orangutan z Bornea zmizí. Vyhubením orangutana ztratí člověk více než jen jeden živočišný druh. Přijde bez pochyby i o část své duše. České znění ve studiu ProTime vyrobila první zpravodajská AS.